Byla tmavá podzimní noc. Starý bankéř se procházel ve svém pokoji z rohu do rohu a vzpomínal, jak na podzim před 15 lety pořádal večírek. Bylo tam mnoho moudrých lidí, vedly se zajímavé rozhovory, mezi jiným se mluvilo i o trestu smrti. Hosté trest smrti většinou odmítali, považovali ho za zastaralý, nemorální a v křesťanské zemi nepřípustný. Někteří se domnívali, že trest smrti by se měl nahradit doživotním žalářem. Nesouhlasím s vámi, řekl bankéř. Nezažil jsem ani popravu, ani doživotní žalář, ale jestli je možné posoudit to a priori, tedy podle mě je poprava morálnější a humánnější než doživotní vězení. Poprava zabíjí hned, doživotní žalář pomalu. Který kat je ličtější? Ten, který vás připraví o život ve chvilce, nebo ten, který z vás vysává život po dlouhá léta? Jedno i druhé je nemorální, namítl kdosi z hostů, protože cíl je stejný, ukončení života. Justice není Bůh, nemá právo vzít to, co nemůže vrátit, kdyby se jí snad zachtělo. Mezi hosty byl i jeden mladý, asi 25letý právník. Když se ho zeptali na jeho názor, řekl: trest smrti i doživotní žalář jsou stejně nemorální. Ale kdybych si měl vybrat, tedy bych volil to druhé. Žít bídně je přece jen lepší, než nežít vůbec. Rozpoutala se živá debata. Bankéř, tehdy ještě mladší a výbušnější, náhle uhodil pěstí do stolu a zvolal: to není pravda. Vsadím se o 2 miliony, že byste v kasematech nevydržel ani 5 let. Jestli to myslíte vážně, odpověděl právník, tak se vsázím, že vydržím ne 5, ale 15 let. 15? Dobře, vykřikl bankéř. Pánové, vsázím 2 miliony. Souhlasím. Vy vsázíte 2 miliony, já svou svobodu, řekl právník. A tahle divoká, nesmyslná sázka se uskutečnila. Bankéř, tehdy multimilionář, zíčkaný a lehkomyslný, byl sázkou nadšen. Při večeři ještě s právníkem žertoval. Vzpamatujte se, mladý muže, říkal mu, dokud není pozdě. Pro mě jsou 2 miliony maličkost, ale vy riskujete ztrátu 3-4 let svého života. Říkám 3-4, protože déle to stejně nevydržíte. Také zapomínáte, vy nešťastníče, že dobrovolné vězení je daleko těžší než nucené. Myšlenka, že máte právo kdykoliv vyjít na svobodu, vám nedá ani na okamžik pokoj. Lituji vás. Teď tedy bankéř kráčel z rohu do rohu. Vybavoval si v duchu ten večer a ptal se sám sebe. Nač byla ta sázka? Jaký měla smysl? Právník ztratil 15 let života a já vyhodím 2 miliony. Může to lidem dokázat, že trest smrti je horší než doživotní žalář? Ne, byla to hloupost a nesmysl. Z mé strany to byl rozmar zhýčkaného člověka, u toho právníka prostě touha po penězích. Dále pak vzpomínal na všechno, co následovalo po onom večeru. Dohodli se, že právník bude vězněn pod přísným dozorem v jednom z křídel bankéřova domu, vedoucím do zahrady. Po 15 let nepřestoupí práh budovy, neuvidí živého člověka, neuslyší lidský hlas. Může však dostávat dopisy a noviny, má povolený hudební nástroj, může číst knihy, psát dopisy, pít víno a kouřit. S vnějším světem bude přicházet do styku jen beze slov, malým okénkem, zvlášť k tomu upraveným. Všechno potřebné, knihy, noty, víno, tabák může dostávat na písemné požádání v libovolném množství, ale pouze okénkem. Dohoda obsahovala všechny podrobnosti a detaily o přísné izolaci dobrovolného vězně, který se zavázal vydržet ve vězení přesně 15 let. Od 12 hodin 14. listopadu 1870 do 12 hodin 14. listopadu 1885. Sebemenší vězňův pokus o porušení podmínek, třeba i jen 2 minuty před určenou lhůtou, zbavoval bankéře povinnosti vyplatit mu 2 miliony. První rok, pokud se dalo soudit podle krátkých písemných zpráv, vězeň velmi trpěl samotou a nudou. Z jeho křídla domu bylo ve dne v noci slyšet zvuk klavíru. Víno a tabák vězeň odmítl. Napsal, že víno probouzí touhy a touhy jsou hlavním nepřítelem vězně. Kromě toho není nic nudnějšího, než pít víno sám. A tabák kazí vzduch v místnosti. První rok žádal vězeň o knihy nenáročného obsahu, milostné románky, kriminální a fantastické povídky, humoristickou literaturu a tak podobně. Druhý rok hudba v křídle zmlkla a právník žádal na lístcích jen klasiky. Pátý rok se znovu začala ozývat hudba a vězeň požádal o víno. Ti, kdo ho pozorovali okénkem, tvrdili, že celý tento rok jen jedl, pil, ležel na posteli, zíval a často mluvil sám se sebou. Knihy nežádal. Někdy za nocí usedal k psaní, psal dlouho, ale ráno všechno, co napsal, roztrhal na kousky. Najednou bylo slyšet, jak pláče. Ve druhé polovině 6. roku začal studovat jazyky, filozofii a historii. Vrhl se do studia tak dychtivě, že mu bankéř sotva stačil dodávat žádané knihy. Během 4 let bylo vězni na jeho žádost poskytnuto asi 600 svazků. Zhruba v tu dobu dostal bankéř od vězně tento dopis. Můj drahý vězniteli, tyto řádky vám napíši v 6 jazycích. Ukažte je lidem zběhlým v jazycích, ať si je přečtou. Jestli nenajdou ani jednu chybu, prosím vás, snažně nechte v zahradě vystřelit z pušky. Ten výstřel mi dokáže, že mé úsilí nebylo marné. Géniové všech dob a zemí mluví různými jazyky, ale ve všech hoří stejný plamen. Ach, kdybyste tušil, jaké štěstí teď má duše prožívá při myšlence, že jim mohu rozumět. Vězňovo přání bylo splněno. Bankéř přikázal 2krát vystřelit v zahradě. Potom od 10. roku vězeň nehybně seděl za stolem a četl jen evangelium. Bankéři se zdálo divné, že člověk, který za 4 roky prostudoval 600 moudrých svazků, ztratil skoro rok čtením jedné docela slabé a celkem jednoduché knihy. Evangelium vystřídali dějiny náboženství a bohosloví. Poslední 2 roky vězeň četl mimořádně mnoho, bez zvláštního výběru. Zabýval se přírodními vědami, pak zase žádal Byrona nebo Shakespeara, jindy učebnici medicíny, román nebo nějaký filozofický traktát. Jeho četba připomínala plavce na ztroskotané lodi. Snaží se o záchranu života a toužebně se chytá všeho, co mu přijde do ruky. Toto všechno teď procházelo starému bankéři hlavou. Zítra ve 12 hodin dostane vězeň svobodu, říkal si. Podle dohody mu musím dát 2 miliony. Když mu je dám, je se mnou konec. Jsem na mizině. Před 15 lety neuměl své miliony ani spočítat. Teď se bál zeptat sám sebe, jestli má víc peněz nebo dluhů. Hazardní hry, riskantní spekulace na burze a vášnivá povaha, které se nezbavil ani ve stáří, ho pozvolna přivedli k úpadku. Odvážný, sebejistý a hrdý boháč se teď změnil v průměrného bankéře, který se třese při každém poklesu nebo vzestupu na burze. Zatracená sázka, drmolil stařec a v zoufalství se chytal za hlavu. Proč jen ten člověk neumřel? Je mu 40 let, ožebračí mě o to poslední, ožení se, bude se radovat ze života, hrát na burze a já se na něho budu jen závistivě koukat a do omrzení denně poslouchat stejnou větu. Jsem vám zavázán za šťastný život, dovolte, abych teď pomohl já vám. Ne, to by bylo příliš. Jedinou záchranou před bankrotem a hanbou je smrt toho člověka. Odbyla 3. hodina. Bankéř naslouchal. V domě všichni spali. Jen za okny burácel vítr. Tichými opatrnými pohyby vyndal z trezoru klíč od dveří, které se 15 let neotevřely. Oblékl si plášť a vyšel z domu. V zahradě bylo temno a chladno. Pršelo. Ostrý studený vítr se skvílením proháněl zahradou a nedopřával stromům klid. Bankéř se přiblížil k vězňovu křídlu a 2krát zavolal na strážce. Žádná odpověď. Strážce se zřejmě skryl před nepohodou a teď spí někde v kuchyni nebo ve skleníku. Nahmatal v temnotě dveře a vešel dovnitř. Po hmatu prošel malou chodbičkou a škrtl sirkou. Nikde živá duše. Pečeť na dveřích vězňovy cely byla neporušená. Když sirka zhasla, stařec rozechvělý vzrušením nahlédl do okénka. V místnosti matně svítila svíčka. Vězeň seděl u stolu. Bylo vidět jen jeho záda, vlasy a ruce. Na stole i vedle stolu ležely otevřené knihy. Uplynulo několik minut, ale vězeň se nepohnul. 15 let osamění ho naučilo nahybně sedět. Bankéř zaklepal na okénko, ale vězeň nereagoval ani na tento zvuk. Strhl tedy ze dveří pečeť a vložil klíč do zámku. Zrzavělý zámek zaskřípal, dveře se otevřely. Čekal, že teď uslyší překvapený výkřik, ale uběhly už 3 minuty a bylo stále stejné ticho. Rozhodl se vstoupit do cely. Vězeň se ani nepodobal člověku. Byla to kostra potažená kůží s dlouhými vlasy a huňatými vousy. V obličeji byl žlutý, tváře měl vpadlé, záda dlouhá a úzká. Ruce, kterými si podpíral hlavu, byly tenké a hubené. Žalostný pohled. Vlasy už měl prokvetlé šedinami a podle jeho unavené stařecké tváře by mu nikdo nehádal 40 let. Spal. Pod jeho skloněnou hlavou ležel na stole list papíru popsaný drobným písmem. Ubožák, pomyslel si bankéř. Spí a určitě ve snu vidí miliony. Stačí, abych tu polomrtvou trosku hodil na postel, lehce přitiskl polštář a žádná expertiza nezjistí stopy násilné smrti. Ostatně, nejdřív si přečtu, co to tady napsal. Bankéř vzal ze stolu list a v matném světle svíčky četl. Zítra ve 12 hodin vyjdu na svobodu mezi lidi. Avšak dřív, než opustím tento pokoj a uvidím slunce, považuji za nutné říci několik slov. S čistým svědomím před Bohem, který mě vidí, prohlašuji, že pohrdám i svobodou, i životem, i zdravím, vším, co ve svých knihách nazýváte všechny krásy světa. 15 let jsem pozorně studoval život na Zemi. Pravda, neviděl jsem Zemi ani lidi. Ale v knihách jsem pil aromatická vína, zpíval písně, honil po lesích divokou zvěř, miloval ženy. Krasavice vzdušné jako obláček, vykouzlené fantazií vašich geniálních básníků, mě navštěvovali za nocí a šeptali mi pohádky, jimiž jsem se opájel. Ve vašich knihách jsem stoupal na vrchol Elbrusu i Mont Blancu. Odtud jsem viděl, jak ráno vychází slunce a za večera rozprostírá na vrcholcích hor své purpurové zlato. Viděl jsem, jak nade mnou jiskří blesky v temných mracích. Viděl jsem zelené lesy, pole, řeky, jezera, města. Slyšel jsem hvízdání sirén i hudbu šalmají. Vrhal jsem se do bezedných propastí, dělal jsem zázraky, zabíjel, pálil města, hlásal nové náboženství, dobýval celá carství. Vaše knihy mi daly moudrost. Všechno to, co po staletí vytvářela neúnavná lidská mysl, se v mé lepce vešlo do malého chomáčku. Vím, že jsem moudřejší než vy všichni. Pohrdám vašimi knihami. Přezírám všechny krásy světa i moudrost. Všechno je to nicotné, pomíjející, přízračné a klamné jako Fata Morgana. I když jste moudří, hrdí a krásní, přece vás smrt setře z tváře země stejně jako myši. Vaše potomstvo, historie, nesmrtelnost vašich géniů, to všechno zmrzne nebo schoří společně se zeměkoulí. Ztratili jste rozum a dali jste se nesprávnou cestou. Lež považujete za pravdu, ošklivost za krásu. Abych vám skutečně dokázal opovržení k tomu, čím vy žijete, zříkám se 2 milionů, o nich jsem kdysi snil jako o ráji, ale kterými teď pohrdám. Abych na ně ztratil právo, odejdu odtud o 5 hodin dřív před smluvenou dobou a tak poruším naši úmluvu. Bankéř list přečetl a položil ho na stůl. Ještě nikdy, ani když těžce prohrál na burze, necítil k sobě takové opovržení jako teď. Druhý den ráno přiběhl strážce celý bledý. Sdělil bankéři, že lidé viděli, jak vězeň prolezl okénkem do zahrady, zamířil k vratům a zmizel. Bankéř se hned vypravil do vězňova křídla domu a přesvědčil se o jeho útěku. Aby zabránil zbytečným řečem, vzal ze stolu list s vězňovým poselstvím a když se vrátil domů, uzamkl ho do trezoru.